Jo, jednak datel, aby samozřejmě pro ty reklamy si zvednul engagement a kolik lidí to na těch storiesu vidí, tak začal dělat finty, začal dělat finty a to je to, že dává je nejvíc generic ankety na svůj Instagram. Co je lepší, Marvel nebo Star Wars? Uo, zbožňuj obojí! Uo, čet, co je podle vás lepší, Marvel a nebo Star Wars? O, já miluji obojí! Můj bože, moje nejoblíbenější superhrdinové, Woo! A další anketa. Dovolena? Hory nebo moře? Hmm, to je na zváženou. Co byste raději, BMW? Nebo Audi? Oh! ani jedno, po dlouhé době nový post. A tady, no jistě. Čet, čet, to určitě nemůže to být baví, tak špatný. Děkuji, děkuji. Až kouždět, mě... Ok lidi, já vás zdravím. Chtěl bych vám říct, že jsem navázal spolupráci s mým známým lakým a... Vl... Známým, známým. A můj známý s hodou okolností má tento výhodný finanční balíček. Ty gore, pozor. A vlastně kluka... Mi Proč mi volá Johnny? z Lucky For ohledně uh, investování. Mám pro vás uh, zajímavý info a pokud vás zajímá víc, tak se pojďte podívat na další storička. <laughs> tohle, tohle jsem byl doslova já kdy jsem, když chystám ten limitovaný merch na 26. aby se co nejvíce prodával. Takže, kluci z Lucky Forex GT se věnují do investování s podstoupením rizik do komodit, akcí a indexů, <laughs> jako je například nákup zlata, či ropy a následného Ale datle, otázka, jenom jako technická otázka. Je tak těžký vzít ty stories a tady někam do toho rohu napsat, já nevím, třeba hashtag spolupráce? Je to... Je to, tak náročný požadavek na splnění, prostě vzít to hashtag spolupráce a dát to někam, kamkoliv, klidně a to je písmem, ale někam to prostě dát, je to tak těžké, ona by to mělo být v tím zájmu, protože je to doslova požadovaný zákonem. Ani jako, že to nám můžeš dát z dobré vůle, ty musíš to tam dát, musíš. Dít. Jo, tady to bylo, ale pokud vím, tak ty bys měl mít označený každý story, kde ta spolupráce je. Obzvlášť pokud to je nějaká spolupráce, která se týká jako investic. Plus by bylo dobrý mít jako někde napsaný, že hele, nejsem investiční poradce a tady tyhle srandy. To že nevím, jestli musíš mít napsaný, obzvlášť tady u tohohle, ale minimálně by to bylo jako malinko, malinko ohleduplnější vůči jako lidem, co tě jako sledují. A mají v tebe nějakou extrémně velkou důvěru. Kud z Lucky Forex GT se věnují do investování s podstoupením rizik do komodit, akcí a indexů, jako je například nákup zlata či ropy a následného prodeje. Ve svém oboru jsou špička a mají dvouleté super výsledky. Kdo by, kdo by se chtěl Mě by zajímalo, kdy ty lidi jako naučit. konečně pochopěj. Jako kdy fakt lidem dojde, jako ten, to uvědomění, že tady těleti cápci nevydělávají na tom, že by to byli geniální investoři. Oni nevydělávají na tom, že tady sázejí tady tyhle ty prachy a mají nějaký geniální investice. Oni vydělávají, jelek troubech, kteří to předplácej. Jo, který prostě si koupí to členství s nějakou nadějí, že prostě díky tomu zbohatnou. Jo, to je to, na čem tady těle lidi vydělávají, ne na tom, že by to byli super a podělili se s váma o jejich zkušenosti s čistě jejich dobré vůle, protože chtějí prostě pomoct světu. Vydělávají, dá troubek, co si tohle předplácej, ale hele, já nevím, třeba tohle může být ultra rare výjimka a reálně se tady z téhle stránky něco dozvíš. Já fakt nevím, možný to je, z mé zkušenosti, 92% těch stránek jsou úplný sračky, které mají prostě ty nejvíc generic věci v sobě napsané. A prostě nic se z toho ani nedozvíš reálně. Jo, a jako zároveň, taky nejsem expert, ale v moment, co máš 52 tisíc followerů a v průměru 100 lajku like na fotce, ty vole jako. Jako. Minimálně si myslím, že možná děláš něco špatně. Hlavně tady dát kryptografy z Dubaje. Dobře, jak tohle není ani kryptograf. pak jako pecka, to je zásadí. Dá tady Macbook a poflexit eurovkama. Nejlepší je, že dost často, jednak tady tyhle ty prachy jako to jsou víceméně všichni předplatitelé tohle cápka, anebo just dost často, to nejsou ani jejich videa, je to reálně třeba nějaký stock footage prostě, <laughs> nebo stock fotky, cokoliv. Kdo by se chtěl naučit vydělávat reálné peníze přes telefon, kopírováním jednoduchých obchodů, nebo se zajímá o investování, nebo i nezajímá, ale rád bys něco věděl, doporučuju se na kluky kouknout a napsat jim zprávu. Kopírováním jednoduchých obchodů, moment no, jakože... Že třeba upredikovat predikovat cenu a řeknou ti, bratře, teď kup BTC, nebo te, bratře, teď koup normálně akcie Tesly, teďka dropla a doslova dom doslova do měsíce je back a budeš mít extrémně gigantický profit, nebo jim prostě jako, vole, to už bych možná, to už bych možná raději těm lidem doporučil se jít podívat na to Erika Mildíka, si myslím, že bude možná, jako uděláš líp pro sebe asi. Aby ses mohl ověřit, že kluci jsou ve svém oboru fakt špička, tak pro vás oboru fakt špička, tak pro vás mají dvouměsíční členství zdarma. Předpoklad. Ukej, okay, free členství, to je tak holsem. To je vyloženě holsem. Zcela jistě tam nebude žádný háček, anebo nějaký problém to členství zrušit. Pádám, že hodně lidí by se teď mohlo zaleknout, protože si budou myslet, že na to potřebují znát prostě plno různých věcí, ale je to tak, že na začátek nepotřebujete vůbec žádnou znalost. Jelikož vás kluci naučí úplně všechno od začátku Pokud si to chcete vyzkoušet, tak můžete odstartovat tím, že jim napíšete na jejich Instagram GT Official A oni vás už dál navedou A tady dál pokračuje Finta na výšení dosahů ankety na Instagramu Kdo je lepší fotbalista? Kdo je lepší svažený sír nebo řízek? Kdo je lepší bekáč nebo KFT? Woo! No. Já nevím ty volek Neříkej, že ten datel tam nemá v tom Directu prostě návrhy na nějaký normální spolupráce, proč furt musí promovat tyhle sračky prostě, já to nechápu ty vole. Ty vole, já jsem měl tady taky jako příležitosti zpromovat doslova nějaký Ethereum projekty, nebo nějaký takovýhle hovna. I za relativně pěkný peníze, ale ty vole, to znamená, že musíš vzít všechno, co ti padne do ruku, jenom kvůli tomu, že za to dostaneš dobrý peníze. Ale hele, třeba já vím, třeba je to ultra rare výjimka a je to nejlepší profil, který z tebe udělá milionáře, který dopravdě poradí, jak získat nějaký peníze. Já si sračko jedni spolupráci, spolupráce s bombou. No jako v čem? Jako ano, máš pravdu, spolupráce s bombou. Byla asi moje nejvíc na spolupráce, co jsem v životě měl a to kvůli tomu, že v tom je kofein. Jo, to jako možná pravda, no. Ale pořád to podle mě jako není asi jako úplně zase tak špatný, obzvlášť s tím, že já jsem se to snažil jako promovat nějak zodpovědně. Což já vím, že když jako zmíníš, že hele je to 15+, tak jako ty vole... Samozřejmě nezbavíš lidi, co nejsou 15 plus zabou si si tady tak kupovat, ale nicméně není od věci, alespoň jako brát malinko zodpověď. No i co tady máme dále? Zdraví vás Bigge z budoucnosti, chtěl bych vás pozvat na můj historický druhý stream maraton, který bude probíhat 26.10. Chystáme pro vás i speciálně limitovaný merch na tuhle událost. Jak víte, stream maraton spočívá v tom, že za každý donate se prodlouží čas toho, jak dlouho streamovat. Tentokrát to půjde prodloužit i spoustu jinými způsoby, některé z toho jsou i zdarma, takže pokud 26.10., což už je poměrně za chvíli, od 17.00. Můžete mě sledovat na Instagramu BGCZ, tam vám dám hodně to ještě informace, kdyby se náhodou cokoliv změnilo. A jo, budu se tam na vás těšit, nikdy nevíte, co se může stát.